3 roky jsem s ní dělala můj život a říká se mi úplně všechno. Moje naděje, moje sny, moje nejistoty, moje trapný momenty, jaký skurvený deodorant používám. A on mi neřekne něco takového přede mnou? Proč by měl hát takovou dobu? Myslíš, že bych jí snad nepřijmula taková, jaká je? Co třeba já? To je nedorozumě, nepochopitel, tohle počkej, kde to jsme? V Kanibalově, tady je přítel, se kterým si budeš rozumět. V Kanibalově, ale je to tu překvapivě pěkný. Nej to však, všechno je díky hodně speciální osobě. No, kdo pak by nepřemýšlel o sežrání svého muže? Já bych to normálně udělala, kdyby nechutnal tak odporně. Řeknu ti to tak. Přinesme sem starého, vysokého, tmavého a bezrukého ke mně a já ho narovnám. Dobře, zlato, tady je moje karta a... No bože, satane, vidí moje oči to, co si myslím? Alastore, kde jsi celou tu dobu byl? Nějaké díry vážně ztratil své špetky bez tvojí přítomnosti a... koho pak jsi to přivedl? Pojď sem, Alastore je až moc mladá, ale jenom si dělám žerty, vím, že jsi eso v A co rukávě. teď? Kde jsou tvé zvyky, mistře? Trochu nás představ, nebo ne? Ano, Charlie tohle Rosie, ten nejvyšší světlý miláček a nejnebezpečnější vládce na této straně pekla. Pořád si tak milý. A Rosie, mi potěšením tě představí Charlie Morningstar, dcera samotného Lucifera a princezna pekla. Jak se máte? Ale, no není tohle veliké překvapení. Pojď dál. Můžu ti nabídnout něco k jídlu? Vím, že tady mám nějakou nožku nebo tak, ale na co vůbec přemýšlím droboulinká věc, jako ty určitě koukáš na své prsty. Co třeba malíčkové mafiny? Ne, děkuji moc krát. Podívej se na sebe, tak zdvořilá Alastore, mohl by ses nějakou věc přiučit nebo 2, ale sedni si. Řekni tetice Rosie, co pro vás dneska můžu dělat. Alastore, mám tady nějakou chlápka asi 8 bloků odtud na našem teritorium a nemám moc času. Co třeba, abys udělal nějakou dohodu, můj drahý? Moc si vážím téhle nabídky, ale jsme tu kvůli nějakému jinému biznisu. No tak mě nenechávejte čekat, jsem velmi zanedbaná žena. No, jak můžete znát, vyhlazují přeříví a budou tady už za měsíc a oni přijdou do mého hotelu a moji přátelé vyhladí prvně Potřebujeme tvoji pomoc, no vlastně tvých kanibalů, pomoc, aby jsme zaútočili zpátky. Páni, když se zeptáš na takovou věc, nezačínáš s tímhle, nebo ano, vaše výsosti, ale vůbec nepanikařte, neřekla jsem, že nepomůžu, ale obávám se, že toho je mnohem víc k tomuhle plánu, než nějakým bezbranným kanibalům. Ale tvoji lidi by byli daleko pro pomoc, když se nimi skončili. Na konci budou moc níst jejich těla. No, když se to vezme takhle, tak proč ne? Vážně? Co můžu říct, mám ráda tvoji kuráž, holka, a starý Alastor mě nikdy předtím nesklamal. Děkuju.